No, to si celý ty. Zhnilý jak ten barán. Ani chleba si nenamažeš. Co? A my jsme Valaši. Už zas ti ta lavorovica žbluňká v duše. Edem, počkaj. Žbluňká, nežbluňká, bídí jsem si už užil dost. Dobrý večer. Vítaj. S tím se musí sakra opatrně. Co říkali stařík? No. Hrdelko sklenečky je úzké, ale může ním prolet celý grunt. Chceš? No. Já to nemůžu. Máš pravdu. Víš, co je na světě najškarečího? Namecená roba. Jdem si vem, když máš ty narozeniny. To jo, učíš pěkné věci. Podívej se na maminku, Hanko, do ní ta lavorovica skočí sama. A co si myslíš ty, starý barane? Daj pokoj. Už jsi zase i v těch knížkách. Chceš si zkazit oči? Jsou tam jedem samé prkotiny. A ty tež dost. Mě bylo 10 roků a už jsem sloužil za kravaza. Já. A živil jsem se sám. Vytáhl jsem rybu z potoka, jsem tam zas něco ukradl. A svět je potvora, nesmí se dát. Jedl bych hřebíky. Ruci na to je čas. To je nové pochválen buď. No co, mám hlad? Nechajte se. Co ty víš o hladu? Nic jsem neřekl. Kde máš Jana? Kde by byl? Počítá, co si ve kvelbě. Ale Milada nepřijde, není prý dobře. Není dobře a komu je dneska i dobře? Je už na rozsypání. No. Jeden den jsem se narodil a druhý den šli mamka koza na trávu. A přeju dobrou chuť. Halt! Kenkarte! Wohin gehst du? Tam nahoru. Za děvčetem. Má narozeniny. Zum Mädel. Hat Geburtstag. So geh. Valaši,
a jedna rodina u Valašské hory. Co jste slyšel, strýcu, o Tomkyně? Včera tam dávali Madla zpívá Evropě, naraz se rožlo a stali tam tři chlapi s kvérama. A ten jeden povídá, tak co, vy se tu bavíte a my za vás bojujeme. Byl kdo Rus? Co já vím, asi Čech, když mluvil česky. Co se chystá, to je pravda. Ve škole trčí sokol kulomety. Povídáš Čech. Nesete, tatínku, jo? Čechom nevěřím. Každý má řeči, jak ti poslanci za republiky. Prý, volte agrární stranu, já. A ten za živnostníky, ona naše strana. A večer si společně připíjali na zdraví. Průci, všechno je prohloupé. No, máme zase všechno pro srandu. To ty víš, osvětuje moc chytrosti, si na té píle no, nepochytil. No, no. Vybojujeme, podívej to se. To jsem viděl. No, já jsem už svoje odbojoval. A ty se, Pavelko, nedívaj po robách a hraj. Po válce budeme chodit po chalupách a každého se zeptáme, co dělal. To povídal ten chlap. Já po válce si dám na každého sesakraminský pozor. Nechal jsem vám v pomoci trochu cukru, dobře si ho schovejte, ať vám z něho nenapálí lavorovicu. Ta gořala, ta profetá gořala, nebyla takový. Byl to člověk spravedlivý. Co s takovou spravedlivostí v Kořance? Povídáš si a nepovídáš. To štíl, zas budu povídat já. Seďte, tatíku, a nedivočte. Ty jdeš hobo, když mluví tata. A ty, Jane, ty půjdeš dělat poctivou prácu. Ty jsi drost a necháš toho židovského kvelbu, to ti pravím. Půjdeš do hory nebo na pilu. Dobře, dobře. Ty trubo hlupá, tam se nechá na pec a nepokušaj, pije to od božího rána. Do hory nebo na pilu, povídám. A jestli ne, marš z chalupy, ven. Ty vyháníš vlastní děcko! Marš židovského kvelbu! Bože, maminko! Počkaj, Jane! Počkaj! Vlázil jste se! Co? Chrobák vám sed na rozum! Já to tež musím být! Chlosi sna! Všetci si pamatujte, pokud tu bude starý tatík, nevkročí Janova noha do této izby! Prost je drost! A podle vás tého se bude spravovat! Aby jsem se jednou nemusel na Krchově v rově převracať. Běž spát, obejdu chalupu a přijdu za tebou. Všichni se zbláznili. Pojďte se ohřát. Je zatracená zima. Starý Bolf zmrzl. A že jsem zvonit, neslyšel. Jak může Čajanka zvonit, když zvon se brali? Ty si svoje vypil, ale chlap to byl dobrý. Dobrý a spravedlivý. A ty, Michale, ty si myslím, též říkáš, že moc piju. Co? To je vaše věc. Nepijával jsem tolik, to pán Bůh ví. Víš, Michale, někdo pije proto, že nic nemá, druhý zas proto, že má moc. Ale já ani proto, ani proto. Když jsme si kupili krávu, ani jsem si nestačil dát žejdlík. A už byla pryč. Matka ju dala na pásť, na mladou ďatelinu. Odula se a fertik. Zas jsme byli žebráci. A matka šla do komory podávání pro vás a povídá: Jožo, bí. Tak naši mamku vychovali na tém slavném gruntě. Starý byl čeledině a dívky provazen. No, pravda.
Vypiju si svoje. Kolikrát je člověku tak, jak kdyby mu někdo omotal opraty kolem krku. Vzpomeneš si, tady tě to chytne a dusí. Pijete od té doby, co Němci připsali Janovi ten kvelb. Ale Jan má přece svoji hlavu. Kdyby na ten kvelb nešel on, vzal by ho někdo jiný. No to je jedna věc, to co dělá, to je věc druhá. No stejně si myslím, že ho má na svědomí ona. Milada. Omotala si ho kolem prstu a s Němci je jedna ruka. Majitek ho zničil. Mamon. Takových je na světě dost. Je. Ale nikdo z nich se nemenuje Drost. Slyšíte? To jsou Rusi. Oni přijdou a potom... Těšte se. Už aby tu byli. Ven, Michale, musím ven, rychle, dělej. Máte rozum, ty zmrzne. Je zmrzlý, jak nám půdáš ho do tepla, je po něm. Počkej, počkej. Flašku. Ty ho ožereš pazury, jaký jsi. Kluci syna, kde jste dali tu flašku? Hanzo, dajte do izbečky a otevřete okno. Co se stalo? Uvaž ho Nemlipovi čaj. Michale, co se stalo, kdo to je? Co já vím? Nestarej se. Hanko! No maminka tě volá, neslyšíš? Co křičíš? Co na mě křičíš, nejsem hlucha. Tam se ti ho svězač. Polák, Maďar, Rus. Dejte ho na pokoji. Co budem dělat? Má zapálení. Zajdeme za doktorem. Zbláznil jste se. Je kost a koža. Do rána je po něm. A já jsem se naležel ve sněhu. Narýpeme smoly. Mas potřebujeme. Tady. Kurovci si nás, že se tak dorasoval. Co s ním jedem uděláme? Potichu, počkejte. Včil rozum do hrsti. Chlapa vezmeme a odnesme ho do hory. Ta ho přinesla, my ho zase vrátíme. Stejně rána nedočká. No co na mě hledíte, jak žaba z kyšky? To nevíte, co praví na obci vyhláška? Umře, povídáš. Ano, bude mu jedno kde, jestli tu nebo na sněhu. Na, zabij ho! Povídám, zabij ho! Jožo! Michal. Jen ho nechte. Vždycky jste byli moc chytří, tak včil se ukažte. Umíš křísit člověka? Ne. Tož ho nepochovávaj, když ještě žije.
Jene. Ahoj. Hanko, kde jsi byla? U doktora. No to jsme se museli minout, jedu tam teď taky. Stalo se něco? Ne, byla jsem mamince promazání. A co doma už jste zabíjeli? No, a co malá? Plete si noc a den, ve dne spí a v noci křičí. Milada už jako má toho. Stav se na chvilku. Nemůžu, naši mě čekají. To už i pro tebe jsem prašivý. Já vážně nemůžu. No. Pomeranč? Kde jsi ho vzal? Pozdravuj maminku a ať se zastaví. Jo. Měj se dobře, Jane. Sakra. Oni to jak hryzná, tomu dáme. Ty, Michale. Že to voní jak režná. Ale jo. Samé lepší věci takové by v Rusku neměl. Ale pořád spí. Kruci, a to není zdravé. Probudíme ho. Proč by nespal? Nalili jste do něho slepičí polévku, tak ať spí. Aha, však to nebyla špatná kůra, ta nesla i v zimě. Michale, až bude po válce, řekne doma, byl jsem v jednej chalupě a už jsem natahoval paprče. No, řeči máte dobré. Už jsem natahoval paprče a oni mě dali kuří polévku. No, co? Člověk si naleda co vzpomene. S Rusem se vždycky domluvíš, s Němcem ne. Rus řekne mama, Němec mutr, no, no už si hotový, to nepasuje dohromady. No, takový mladý chlap se ze všeckého vylíže. A jen se trochu sebere, tak dávaj pryč. Vezme toho sebou do hory, ukážete cestu. Když jsem ti mu dával tu polévku, povídám, z odkud cinku táhneš, kamaráde? A on nic, jenom co si šepoce a ukazuje a směje se. On musí mít strašné bolesti. Já vím, co to je, když člověk omrzne. A on se ti směje. Jsem tvrdý chlap, ale když jsem se ti na něho díval, říkal jsem si, Jožo, svět je žebrák. A když si na tebe zasedne, je konec. Probuď se. Slyšíš? Probuď se. Moravany v pohraniční oblasti. Dík pořádku milovnosti obyvatelstva se až dosud dařil zachovat i v protektorátě klid a pořádek. Každý státní občan požívá plné ochrany. Může jít za svým zaměstnáním a živit svou rodinu. V poslední době se však jednotliví bandité a luza štítící se práce pokouší rušit pod rouškou nacionalismu mír v krásné vaší zemi loupežemi a pleněním. Moravané, vyzýváme vás ve vašem vlastním zájmu, abyste v osadách a vesnicích moravského pohraničí učinili opatření sebeochrany. Uzavřete, jakmile se setmí své domy, postavte v obcích hlídky a hlaste hned nejbližšímu úřadu nebo bezpečnostnímu orgánu všechny podezřelé osoby. Utvořte s německými bezpečnostními orgány, které jsou vašimi přáteli a ochránci, jednotný val proti teroru banditů. Moravané, jste slušní a pořádku milovní lidé.
dovolávám se vašeho smyslu pro pořádek a vaší lásky k domovině a očekávám spolupráci při vyhlazování teroristů. Německý státní ministr pro Čechy a Moravu Karl Hermann Frank. Ještě tě to drozde v té rastoce nezasypalo? Vidět tě není, jak je rohu, ale žiješ si pravda dobře. Však tvůj Jan je taky nějaký pán. Michal Napile je tuším strojníkem. A povídá se, že kolem dcerky samoce ten Pavelku Ogara zemlí na sakra, to by bylo terno, co? Aufmachen! Matičko boží skákala, vždyť jsem ty husle koupil od řídícího. Uřezal si na cirkuli prst. Oni pořád něco hledají, u tebe ještě nebyli. Ne. Sakra. Drozde, ty máš pěkný taláček, takový žlutý, fajnový. Jene! U mě s psískem nebyli. Ale ty se nebuj. Však tu Jan je chytrá hlava. Vifikundant. Ten by tě vytáhl z pekla věčného. Myslím, že i německy mluví, ne? Wiedersehen, guten Tag. Kaput? Ne, ne, jenom svíčky, to je v pořádku. U Jana by mu bylo nejlíp. Strčit ho pěkně Němcům pod nos. No vidíte, vidíte, pořád jste frfnili, pořád jste velebili Rusy, kde si, co si teď, když máte jedno v chalupě, tak nevíte, co s ním. Jan není člověk. Co je, to je pes? A dost. Je mu smutno. Má strach. Co? Z nás má strach? O ruce, má strach, že se mu nezahojí prsty. Ty si s ním nějak moc rozumíš. Nám jde o krky, on má strach o prsty. Ty prsty se secakramensky špatně kurírují. On hraje na husle, proto má strach o prsty. Co? Co to povídáš? Že hraje na husle. Ale ne jak starý Bortl.
On se tím živí, hraje na těch koncertech pro moc lidí. Tomu nevěřím. Takové na frontu neberou. Hráli na frontě. Najednou přišli Němci, všechny postříleli. Jenom jeho nechali. Jen mladé naložili do vlaku. A on z toho vlaku utekl. Heinrich! Tavares! Komm, Stella, komm! Všecko bude dobré, ale musíš jíst, rozumíš? Kušať. Kušať třeba. A nesmíš tesknit. Tvoji kamarádi už kroutí Hitlerovi hrtáním. Počkej, aby si nemyslel, že já tobě chci zakroutit krkem. Ne, však my si rozumíme. Edem, nebuď smutný, synku. Nebuď smutný. Michale! Co je? Vyváž břitvu, budem řezať. Dobrá věc, ta elektrika. Zmáčkneš samfrlík? Já. Svítí to. Zmáčkneš ještě raz a je sfouknuté. Tež špekulujeme s Michalem, že po válce uděláme něco na větr nebo na vodu. Ty si aspoň zahraješ. Vemeš husle a hned je muzika, co? To jsou ty od řídícího? No, to byla struna E. Husle mají 4 struny, teda struny Edem 4. Ale zahraješ na nich všecko na světě. A to jsou husle vyhráte. Takový krám. Pár deštiček a čeho si a hraje to. Co? Sakra to ne, to je háklivý instrument. No tak. A prodaj mě ty pořídícím. Máš tu štvery. Ty se chceš učit rád na úsle. Peníze nemám, ale dám jakýsi špek. Mám ještě jednoho bratra. Je obchodníkem. Má obchod, krám, rozumíš? Jan se jmenuje.
Tady to je on. Mhm. Jan. Jan? Mhm. Jo. Tady? Chana. No, to jsme byli malí. Jeden lufťák, co k nám chodil pro mléko, nás vyfotil. Někdy jdu taky do kina, ale nejraději ze všeho čtu. Všechno mi běží v očích. Tak jes. Když je zavřu, vidím třeba bílé parníky, jak plují po mořích. Dobrá, viď? Nebo města. Všude plno ulic, lidí. No, tak, vidíš. Vidíš. Když u nás nic neroste, jenom kopřivy a smrky nám divně vlezou do chalupy. Smrky nemám moc ráda. To modříny a plané třešně, když kvetou. Jsou to takové obyčajné, ale prý vyhráte. Edem, nebuď smutný, synku, nebuď smutný. Všecko se ti vyhojí a ještě nám zahraješ. Vaši přijdu, už jsou slyšet jej kanony a potem... Ukaž ty ruky. Tak, pomalu, tak, no vidíš, kruci syna, tobě se to pěkně hojí, pěkně, no a ještě něco zkusíme, bylinky roztlučeme, přidáme smoly, medu a za měsíc budeš létat po hoře jak ten slnec. Já jsem za kamaráde něco naležel ve sněhu. Raz jsem ti něco popil. No, však víš, jak to na tom světě chodí, co? No. Jdu domů a říz, už ležím v záměti. Užízka jsem ti měl jak křapáče, až do Fialova. No, a vidíš, pořád jsem tady. Na nás mráz neplatí, my jsme Slovani. Slovani. Rozumíš? Hanko? Počkej. Pomůžu ti. Tomáši, prosím tě, nech mě. Pust mě, Tomáš! Hanko. Hanko. Haničko. Tomáši, prosím tě, nech mě. Tomáši! Tomáši, nech mě! Krkošku a zřežu ho jak finanskozu smyka jedného smykovatého.
neříkám. Svátky jsou svátky, to zapatří člověka uctit. Přijď a popovídat si. Ale je už Štěpana Ogara nikde. Co dělá Rus? Spí. Ten chlap teď jde, pořád spí. Kruči syna, kde je ten Michal? Že ho zadrátovali Němci. Bože, no to nám ještě chybělo. Marná sláva. Člověk by na to potřeboval jináčí prsty. Bylo, nohy mě neslouží. Co? Au. Pane Koskákova, ty jsi omrz. To vím taky. Co jsi dělal, varane? Takové papuče a omrzle. Kde máte ty svoje mastičky? Přineste husak. Zavážeme to ráno, musím na pilu. O, bodrž. Než jdu za rogu, lapím ve stavení a nelétám bosky po sněhu, či co? To muselo vypadat. Naprali jste se tého jedu, co pálí starý Pavelka z Planých Trnek. Co budeš dělat? No, můžeš do práce, když se nahnáty nepostavíš. Vemu vidli a dorazím tě. A co povíme doktorovi? No, jedného mrzáka už ve stavení mám, včil se přitáhne druhý. To se mi chlap? Mrazí skoča trochu oškrkne a už naříkáš jak záhubenča. Na Rusa se podívaj, divoča. Co je po Rusovi? Má všecky nemoce a je ticho. Šli jsme na něho z břitvu, slzy mu tečou a směje se. A co ty, rozsypeš záhned na ohrabky? No, jsou to letos Vánoce. Všechno začalo Rusem. Člověk, aby chodil kolem stavení jako vlk. Ráno zapřáhnu a pojedem za doktorem. Nikam nepojedu. Máš tvrdou hlavu, máš tu kebeňu jak baron. Mám pokon. Ale, ale však. Ale však. Však já jednu vemu čagán a všecky vás vyperu ven. Přisám Bohu, že to udělám, jako že sa Joža Drost jmenuju. Jeden se mě zčukne s Němcami, druhý je koléra ožralčisko, že jsem vás radši nezadávil v kolébce. Vymlátím vás, kruci synál, namočeným provazem, jak to dělával starý Cetina. A potem... Potem se s mamkou pěkně oblečeme a vyjdeme si jedem tak do hory. Ta moja věrná ruba. Hora, vásil. Život s takovou ludzku pakážu, to je moje všecko. Zajít. Ne zajít. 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 Zajít se... se... otavu. Seče. Č, tam je háček. Vidíš? C, háček, to je č. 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 Se... se če? No, če. No, to je ono. Otavu. Mm. Liška. Liška. Liška.
pochrabuje. Hmm, řekni H. H. Ale ne H. H. Komar. Hmm? Komar. Na vůz nakladá. Nakládá. Nakládá. Muška, muška. Ušlapuje. No, vidíš, pěkně ti to jde. Řekni řeřicha. To jsem já, Tomáš. Otevři přece. Jsi tu sama. Musím s tebou mluvit, pust mě dovnitř. Běž pryč. Přijď zítra ke staré kovárně. Budu tě tam čekat. V 7. Je to důležité. Přijdeš, ha? Jo, jo. Co se třeseš? Čeho se bojíš? Je mi zima. Nezapomeň. 7. Ještě pár fůrek a už mám hnůj na vrchu. Vyvážet se musí, když je hodně sněhu. Začne tát, aby zvláčuje hnůj do kopřiska na zádoch. Ty máš ale fajnové šagany. Kdyby nebylo tolik sněhu, vyšel bych do hůšťa a přitáhl bych jalovec. S jalovcovým čaganem jdeš a nohy nepotřebuješ. Už zase ze mě děláte mrzáka. Máš v těch nožiskách brablenče? Mám v nich takové mravenčení, že vidím všechny svaté. Kdybys nebyl tolik slopa, nic by tě v nožiskách nehryzlo. No, na každého jednou dojde, na každého. Já jsem nabrát sakra opatrný. Taky zaměstnáváte všechny anděly strážné, na mě už nezbylo. Chodí jak bez ducha a bleda jak ta smrtka. Já si myslím svoje, oni i o Rusovi. Rozumná řeč. Michale, poslouchaj. Na nás dvoch to stojí. Jsme u vás do drozdu. Já nedotředinu, to spotvořená povaha, ale my jsme tvrdí chlapi, drozdi, ze ztracenca. Po válce to tady tatíku trochu převrátíme, už jsem o tom špekuloval. Zavedeme vodu do izby. A i do chlíva. Napíleš lohnu nějaké plechy, uděláme na paječky. Kurucu. Přemýšlel jsem i o té elektřině. S obci nám ji sem nezavedou, to bychom museli platit sloupy. Ale koupíme starý motor, dýzlák. Nejlepší by bylo stejně něco na vodu. Nebo na větr, elektriku. Viděl jsem to u Bortla, když jsem pro Rusa kupoval husle. Michale, zmačkneš Camperlíga. Svítíš. To byl též nápad, skřipky. Všichni myslí, že jste se zmagořil. Na větr by to nešlo. Tady se větr přežene vrchem. To byste musel mít baterky, víte? Akumulátory, když není větr, tak svítíte z těch baterek. Herrschaft. Ty nejsi hloupý chlap. No ale vody v potůčku je vždycky dost i zasucha. Voda je strašná síla. Obyčejný potůček a vyrve ti kýbl z ruky. Kluci, už aby ten Hitler zdech. A co když zamrzne? Ale v proudu nezamrzne. Dávejte pozor. Musíme vykopat nádrž. Němci! Co? Jdou nám Němci. Drost? Drost. Pojď.
Co s ním? Omrzla. Ty lež? On? Ukaž mi ruce. Fertig. Gut, pojď. Hanko! Hanko, proč jsi včera nepřišla? Čekal jsem na tebe. Nemohla jsem. Maminka mě nepustila. Přijď zítra. Zítra nemůžu. Ty se mě bojíš? To jsem myslel jenom z legrace. Nikomu nic neřeknu. Ale měli byste být opatrnější, lidi jsou všelijací. Podívej se mi do očí. Věříš mi? Až bude po té prašivé válce, vezmeme se. Vystrojíme velkou svatbu a pojedeme někam do města. A můžeme najednou. Michal si vezme naši Magdu. Pust mě, to bolí. Nepustím, patříš mě. Patřím sama sobě. Počkej! Usměj se na mě. Ty se vůbec neumíš smát. Já se to naučím. Tak už běž. Hanko, zkus přijít. Přijdou ve dvě v noci. Od potůčku. Budou tři. Ty dobře ho obléč. Bude tě rozumět. Teda je bude štěkat. Nesmí ani štěknout. A nikomu ani slovo. Posloucháš mě vůbec? Proč jsi mě to neřekla dřív? Pro boha, Hanko, ty máš horečku. Jak to mám udělat, aby Danaj neštěkal? Dáš mu to na špek. Stačí trošku. Nebude ho to bolet? Ne. Bude to jenom, jakoby usínal.
Co je ti? Nic. Jen se mi trochu zatočila hlava. Hanko, ukaž se. Bledá si jak ta stěna. Nic mi není. Počkej, Hano. Co je, maminko? Že ty jsi s Tomášem. Co vás to napadá? Hano! Pro sedm rán Kristovi. A já si pořád říkala, proč chodíš jak ta zámora. No to by mě do najdelší smrti nebylo napadlo. Víš, co jsi udělala? Dejte mě, maminko. Obleč se. Jdeme k Pavelkom. Válka, neválka, bude svatba, pokud to lidé nepoznají. Taková hanba. A temu Tomášovi Pavelkovému to ještě se sakramensky vyspívám. Co si myslí takový chasník, jaký si džoremný? Chodí to, lozí, uščužuje se. No počkaj, já ti dám ty smyku jeden. A ty, ty se podívej na sebe, jak vypadáš. Byla jsi jak ten boží obrázek. Jak vypadáš včil. Ani Lazar by ho tebě nekop. Jdeme. Já nikam nepůjdu. Nemůžu ho ani cítit. Dávat se nebudu. Budeš? Oh, ty ludro! Nebudu! Maminko, zabijte mě, ale já si ho nevezmu. Slyšíte? Nevezmu! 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 Ticho, Danajku. Tak. A hezky spí. Spínky hezky. Vzpomeň si na mě někdy. Ticho. Slyšíš? To se voda hrne pod ledy. Brzy bude jaro. Začnou zpívat konopky. Krásně zpívat. Hanko. Nic neříkej. Už přicházejí. Michale. Michale! Co je? Neslyšel jsi nic?
Co bych měl slyšet? Jak svítí měsíček, nemůžu spát. Kolouci, mora mě tlačí. Pro boha, zpěte, jak budu ráno vypadat. Měl jsem živý sen. Zdalo se mi, jak kdyby někdo chodil kolem chalupy. Po válce si koupím druhého koně. Žádného kocůra. Možná Belgičáka. No dobře, dobře. Takové ticho. Ani větérek neslyšet. A ruské kanály taky ne. Co jsem ti tu břitvu vyvařil v horké vodě, už ji nenabrusím. Jak kdyby se holil, kluci, kosákem. Na. A je to německá břitva Solingen. Na břitvi jsou Němci machři. Co? Co vy si všechno nespomenete? A však mě po válce Rus pošle novou břitvu. Na břitvi musí být fajnový materiál. A oni takový mají. Kozáci sa holá aj šavlami. Tobě se to hojí lepší než Rusovi. Slyšíš, Michale? Ten sakramenský malíček. Ona má Hanka pravdu. Bez malíčka na levé ruce je huslista v nati. Michale, slyšíš? Co? Po válce. Po válce. Si myslíte, že po válce převrátíme tady tu horu na ruby? Kdo ví, jak všechno bude? No, co? Když svítí měsíček, vždycky to naše psisko tak teskno kňučí. Dnes aj on je potvora ticho. Tak buďte pro boha ticho taky. Poslouchej, to se voda hrne pod ledy. Brzy bude jaro. Začnou zpívat konopky. Krásně zpívat.
Ty jsi zapomněl mluvit, co? Pěkného syna si vychoval. Nejlepší vojáci umírají na frontě hlady. A ten tvůj parchant rozváží jídlo banditům. Dejte ty ruce dolů, matko. A nebojte se, nic se vám nestane. Domluvte jim, ať mají rozum. Tak co? Bude to? Povězte mu, ať má rozum. No tak do toho, nebojte se. Ti! Nepleč. Los! Los!